jdem na to, no. Jdeme rozdrtit, vole. Já mám pěkno pole tohle toho, jo. Tak toho hexové hodí. No jdem invade, go. No jdem. No tak protože Jirka je zase AFK, pičus. Jdeš mi ty, ne? Jdem, vole, jdem ve třech, ne. Go, go, go. Pičo, fu. Jdem, vole, nebojíme se. Tak ty jsi... Zajebo! Ty koko, ten dostal act. A je svajn. Run! No jo, tak jako report feeder, viď? Teda afkr. To je dobrý jungler, no. Jax. Stop the porn. Díka. Fůl. Takže to je kokot, sedem na něj jako. A nevím. No, dobrý no. On je ještě v bázi. No, sere na něj, vole, nevím. Už je tady Linka. Jako už se to spawnilo teďka. Ještě Jirka kokot, no. ještě máme primate, avk. To je pohoda. Berz taky, jo, šiky. Máme dvojku. Teď ještě jedna minená dvojku máme. No jako bylo by to dobrý. Okay. Ještě daleko. Popřem, no. Ale prohrál si nám hru. A to bude boring linka, kámo, totálně. Dobře, jo. Tak jako my jsme mohli vyrektit nějak. To má to, masterku, jakoby. A nevím, co mám stavit, my máme takový full tanky tým, že bych možná mohl chytit Blade'a. Se bojím, aby mě nenaflečoval ten Alistar a nehodil pak pod věž. Mrtka. Bereš to? Jirka vyjde, Hej, bude, Jack se mrtvej. Čo já jsem si byl to dobrý. Má neblokuj, kokot. To je nudná linka, holiši. Bavíme se, no. Ještě k zábava. Jdeme. Že to musíš šiky nějak rozjet. A hovno jsme měli potom u Džinovi, já nevím, proč se šli. Nevadí, no. Jirok.
Vlka. Ano. Mundo na botu. Teď já Mundo, ale. Kolik má CS37? Ježiš, že jsem myslel. Čeká mě, co použili za summonery? Že jsem mohl zabít. Musíš ho jakoby skočit, no já nic neudělám. No tak já nevím. Nice. GG man. Pušneme to a jdem do piče. Já nevím, co mám stavět, ty pičo. Budu mít docela životy. Asi postavím toho Blade, ale má snad ty kokos. Nebo ne. A seru na to. Postavím na BF-ko. Já vůbec nevím, co děláte na ty pičo, co to je. Vypadá úplně. Kažu, já jsem player, no. Feeding. A Jirka dá fíďaky, pičo, dobrý flash. Oh, come back, oh, he's alive? Is it him? Nope. Maskin. Skin it. Oni mají být takový tanky tým, no, to na piču. No, to si backoval asi později. Na účku by se mohli zabít toho džina pak, no. Mají mysl. Má, co to? Šamučka. Oho. Nemáš, zajdlo ho máš. Oni to mají tady vardy, ne? Čekaj, já ti řeknu. Ty jsi tuhle. Jem no. To bylo na hovno. Jsi měl počkat, až si vlezu do steltu, jakoby. Jsem si chtěl víc za steltu, že to bylo na piču tohle. Sorry, man. Že jsem to stínu doříct. Mrtvej. Nechal má učko ten džin, aby tě nevysnajproval. Dobré internety, O2. Ale jako pěkně to vidíte, no, 4-0 Shen. Protože tomu se bude krásně hrát. Let's go. Tyjo, to bude jeba. To se jako nebudu čekat, no. Musíme to potáhat, no, přes ten bot. Klasika. Tak je to taková nuda, no. Dobrý, dávaj, co dál, no. Ty pičo, infernál, no.
Hanaky. A jako proč máme vždycky Yasuo na midu, který to fíjí, haha. Nebo že účka prostě. Čekaj, dělá jako že tady nejsem, jako že nic. Aha, už tady jde ten, tak. Asi nic. Možná to Jhina, pojď. Běž pod, jsi pod věží. Já to blokuju, jo. Aha, no tak to se nemusel dát. Bacha tě netr. Jsem stál úplně pod věží. Nevím proč. A mi má jedno HP, ty piče. Škoda, že tady není Jirka, my jsme to divili. Co mají jungle? Munda. No to nám moc nebo vyhrajem, no. Počkej, se vezu dostal tu. Dobře ty! Pěkně ty jo. Mám to nahraný, neboj. To je jakoby mad life play, no. To jako... Korea. Ty koko. Ne, ale to má nějaký, že ti to přitáhne k sobě něco, když dostaneš... Jaký... Já už mám zase účko. Tak počkej, hlavně tam nenajdi mezi mě. Každopádně se budou dál nebo to backnou. Jsem takhle schovaný, asi taky schovám. Ještě čekej. Ti řeknu. To je Jhina. Můžem? Tak ty seš. Kámo, já jsem úplně uhrul. Ty seš šéf, no. Ty jsem měl kole. To asi já. Já, tak asi nebegno, hádám. Já, ale já jsem prostě škubru. No počkej, on to tady vardy. Počkej, jde sem Jirka. Já mám manu. Já mám teď takové. Já tam jdu, počkej. Pojďte. Oh, Jhina. Já nemám prostě manu do týče. Pomoc! Je, Jirka, ty zmrde. Protože jsem vyžel oba. Tam undám. Aha, takže to je back. Ty pičo, ten ještě nefeedle, vole. Zdrhejte. Hele, Shen. Tady Shen. Svein. Oh, Yasuo. Počkej, ale tam bych si mohl nakoupit, co? Já prostě nemám manu. Svein má TP. Mám TP, no. Ach jo, ale nemám stále ani kill. Ta Jirka to zase vyžral. Já dneska, hele, já mám dneska extrémní play, opět. Dobře, co to je? Extreme play, no. Nevím. Bylo když to dobrý, no, ale oni vzali, víš, jako ten Mafaj, co? Ten Mafaj má jako TP, no. Ale bohužel má v piči. No, no. A jedno má na tu kam, no, tak to jsi šéf. No. Já jsem umřel. Takže jsme prohráli. Jako my jsme silnější na tom botu, no, ale ten Shen je hrozně fídlej. Ten, když to naportí účkem, tak jsme v piči. Když všichni trfí účko, jak můžeme vyhrát. Takže asi ve piči. Teď to jako netrfil ani jednoho, no. To bylo docela hustý. Čekaj, bychom, možná? Nevím. Můžem? Tak ale jdi do prdele. To munda. Ale to je do prdele, vole! Skurvenej Nundo, fakt, tady byl kempý. BOŽE! Hele, jde nám jasno. Žirka, ty jsi... Ty kalko, ty jsi jaký lager, že tam šli ty minoni. Jo, kdybych
Kdyby mě tam všichni nešel na diskotek, kdyby ho tady na mě rozjebal židlu na hlavu. Ale tam jsi měl miniony. Ty jsi skončil na miniony, ne? No. A ty jsi mi tam nešel na spok, abych přežel na hlavu. Já to seru, prostě mě tvé fokusujou všichni. Jedna, jak mu asi řeknu, a ten je debil. Čiže tam má fight jako, co dělá? Má tipy, ne? Já ti dělá Joker, matuška. Hele, ult! Jo, kombo! Ty vole, a jsou v piči, proč se utíkají? Jsou mrtví, no. A je dobrý. Já budu potřeba nějaký jiný client nebo něco, ty pičo. Mají hrozně moc CC, jako. Ale mají už... Bacha, já mám tam asi botlinka, jo. Mám to pingnu teda. Ne, tady tahám! Jinak ty vole, země potahal. Tože ty jste řekli ty vůčka, že budeš špatně, jak jsem zařídil na botlinku. Bacha, ta botlinka už je asi na minu. Já to pošnu. Já to taky pošnu. Čo, co krytuju? Máme draka a pošnu bot. Oni podle mě budou na botu za chvíli, tak by se mohli třeba zabít. Čau, byť, je to Mundo, no. Jirko, Jirko, můžeš? Jde jako, že dostáváš šiky, to je ono, to je ono. No, já vím. Já jsem myslel, že to vytáhnu, víš. Víš, basic jde, víš, že? To je tady to, ty vole. To je žen. No, co to je? Aha. Monster team. Ty kokot, ne, nenápadnej to, nebude jak... Ty vole, šiky to rozjíždí. Wombo! Kombo! Ten, jestli přežije ten Mundo, jak se poseru. Já to tankuju, pičo. Fuh. Double kill. A Fidation nepřišel. OK. Co teď? Jdem dál, nebo? Asi ne. No, takhle mají Shena, vole. Co si věříš? Jako by mě tam ten vládu do piče, jako je... Radši zdrhám, hele. Mám to v piči. Ten... No ani seru jako. Tak ty vej koko, on jenom zrší prostě telefon. Debil. Debil. No, no tak to si děláš prdel. Dobrý, já už myslím, že tady mají vardu. Počítal bych byl jak mrtvej, fu. Jaká je mrtvej, jo? Pěkně no, kokot. Co tam jako dělal? No to si vzal dobrou cestu. Já tady kanko. To jsem se nevěděl, jak se od sebe dostaneš. No to ještě ne. Skoč tady, jestli máš vardu. Hej, bacha, šiky, tady se fajtí. Já čumím na Jirku, kurva. Pojďte. Koko. I'm on the run, man. Ne, šedná lučko. Pomoc mi! Dobrý exhaust. Mám, ale jako nevím, jestli to je dobrý. Ty jsi piče, víš jiraka! Hroženu! Svein! Kde? To je v prděli, vole, Jirka mi to vžere, skurvenec! No chytil! Chtěl ho boknu vardou. Já nemám vardu. Hele, zastav se, aby zničil, pojď! A jdi do prde, já jsem to všechno vymyslel já. Jirka to vyžere. Opočkej, někdo mi dá follow, nedělá. O, Barvanis, dík za follow. Jebička. Akorát vůbec tady nekoukám do chatu, no. Čiže se tady musím soustředit, abych potáhal ty bronzáky, jo. No to jo. No a je, a to v prdele, hoši. Ty buzerám ten. Vidí mě. Dobrý, fuh. Ten Mundo je najtej, má Tormail.
Moment, já si musím zapnout chat, vole, jestli tam někdo něco píše. Protože to mám vyplý. Je potřeba ten druhou obrazovku, vole. To by se docela hodilo, jako no. Ok, tak teď už to mám zaplý. A viděl jsi ten play, jak se tam utíká, ty bych tam flashnul, jak to znamená. Jo, to flashnul ten chen, myslím. A on byl? A já jsem mrtvej, vykám, kdy jsem to tady, kde se nacházejí někdy retardy, co proč bylo, no to ještě flashe, no to bylo, ježiš, kde je ten džin? Co je tresta? Já jsem někde v piči, co? To ne, já stane. Oh. Já nevím, ale všichni tam bejtí jako dobře, ne? Asi jo, všichni zdrhej, vole. Všichni džbejt? Hele, máme tady má fujt, ho? Pojďte, pojďte, fajtit, fajtit, fajtit! Tak! To jsem dobře flashnul, co? Mohl jsem mít penta, ale Jirka mi to zase viděl. Co já brně, ale tam jsem vyžral. Aha. GG, no tak. Tak to byla rychlá ta hra. Easy win.